za bílým zlatem, aneb bavlna a její využití v domácnostech našich předků. To je unikátní výstava v Muzeu českého krasu, která vám přiblíží vzestup a pád textilního průmyslu na Berounsku a v jeho blízkém okolí. Bavlna se jako textilní materiál začala významně prosazovat v průběhu 19. století. Její nástup způsobil revoluci v textilním i oděvním průmyslu nejen v českých zemích. V 18. století luxusní, na konci 19. století už byla materiálem všech vrstev společnosti. Málo kdo ví, že město Beroun stálo u zrodu bavlnářství v českých zemích. Už na počátku 30. let 19. století si jej vyhlédl pro své podnikatelské aktivity pražský židovský podnikatel Aaron Dormitzer. Na vrchol slávy dovedla jim založený textilní podnik pražská židovská rodina Kubinských, která stála v čele podniku několik generací. Nová kapitola se začala psát po roce 1948, kdy se berounské textilní závody staly součástí národního podniku TIBA. Dlouholetá historie textilní výroby ve městě končí kvůli všeobecnému úpadku odvětví v roce 2007. TIBA tehdy ukončila svůj provoz. Výstava připomene nejen schopnosti a dovednosti žen a dívek prostřednictvím po domácku zhotovených oděvů, oděvních či bytových doplňků, ale i zašlou slávu textilního průmyslu spojenou s městem Berounem. Za bílým zlatem, aneb bavlna a její využití v domácnostech. Expozice Muzea českého krasu v Berouně.